dalšímu sponzorovi, a to firmě Sherlock, Sekar Bohemia, zabezpečení automobilů. Jsou to takový ty zákeřanějící páky a vyhledávací zařízení. I tato firma se podílí na dnešním modelářském dnu a patří za její sponzorství. No a zůstaneme u letadel z té zlaté éry letectví a Zdeněk Vlach roluje s nádherným dvouplošníkem Vejkou. Model o rozpětí 3 metry a délce 2 metry 40, váží zhruba 22 kg. Ale co je na tomto modelu velice zajímavé, je motor. Motor Valach o obsahu 170 kubických centimetrů. Je to dvouválcový 400 benzínový motor z produkce firmy Valach Motor. Motorová zkouška nám jenom dokázala ten krásný zvuk